Hledáte naprosto originální byt a přitom se nechcete zbytečně vydat ze všech peněz? Máte vlastní představu o svém bydlení, spoustu nápadů a chcete si vše udělat podle svého vlastního vkusu? Nabízím vám tyto velmi zajímavé prostory. Rozestavěnou půdní ve stavbu s mnoha možnostmi řešení. A přitom za velmi zajímavou cenu. V současné době jsou na 120 metrech čtverečních podlahové plochy rozestavěny dva byty s členitými galeriemi v podkroví. Celý prostor se může různě propojit, jak v přízemí, tak i v patře. Můžete začít například tím, že se zabydlíte pouze v jednom bytě, který přizpůsobíte svým potřebám. Menší byt je prakticky obyvatelný. Je zde funkční kuchyňský kout, topení a samozřejmě i koupelna. I když je jasné, že ještě zdaleka není vše hotovo. V patře si můžete ponechat jen úložné prostory a třeba malou pracovnu. Nebo naopak si můžete přidat dva pokoje navíc. Druhý byt má zatím jen základní rozvody a teprve čeká na svou konečnou podobu. Až jej doděláte, můžete jej třeba pronajímat. Nájemné vám jistě pomůže se splátkami hypotéky a vložených investic. Nebo již nyní toužíte po prostorném bytě? Můžete vše propojit rovnou a vznikne vám opravdu zajímavý byt 5+1 o celkové obytné ploše 170 metrů čtverečních s velmi originálním podkrovím a spoustou úložného prostoru. Třeba tak, jak jsme vám jej navrhli. Váš byt pak může vypadat například takto. Záleží jen na vaší fantazii, časových a samozřejmě i finančních možnostech. Byt je hned naproti škole a má přístup po velmi pohodlném schodišti. A jaký je současný stav? Je to rozestavěná bytová jednotka s platným povolením stavby. Oba byty mají vlastní plynové kotle a je zde funkční elektřina. Byt je bez dluhu a nemá žádné zástavy. Majitel je rovněž připraven vám dodat veškeré podklady, povolení a projekty i s jeho současnými změnami. Jak vás zaujala tato nabídka? Přijďte se podívat. Rada vás tímto zajímavým prostorem provedu.